لقد رتبنا كل شيء. لقد احتجزنا راهون عيدا. أو. General, we cannot ID the unknown. Stand down, mother. Tiger 12, do you have the target? Say, Arshu. Fuck, he's moved. Mother Red, Red, move into reacquired target. Stay on Khalid. Wait for a go. He has a stunk on that. Red. Red. Tiger 12, take the shot. Right. Fuck, again, Jerry, mother. Good call, bro. General, we need to identify. Take the shot, now! Has he a boat? Khalid is down. Khalid is down. Murder. Negative, wasn't me. Tiger 12 took the shot. Tiger 12 is the target south. I don't know. Voodoo, give me a sit rep. Lobis want hostages or HVTs. Breach, we're going in. Voodoo, get to the ribs. We're gonna need extract. Tak. Konečně něco zajímavého. They're connected. PETN. He was there. Who? Khalifa. Marty's ass right in front of me. Took 35 people along with him. There were attacks at other stations. The chatter's through. Vlastně ne, sorry, jasně, dí to bylo ještě předtím, než se odehrál ten výbuch. Jasný, sorry. Sorry. Yeah. I did that POI in Basel. Saad al-Din, aka Ibrahim al-Najdi. Things are gonna get worse. Tom? Everything okay? Yeah, we're good. It's going to get worse. Doesn't concern us. We can't keep doing this. Whatever's going on out there affects you, affects us. You gotta let me in. Just a little. Fuck you! Ne. Sorry, já jsem si neuvědomil, že ten výbuch byl vlastně jakoby teď a to bylo 4 týdny předtím, měsíc předtím. Stejně by mě zajímalo, jestli tyhle bombové útoky v Madridu, v té hře, mají nějak jakoby odkazovat na to, co se skutečně v Madridu stalo. Někdy v roce 26, 8, tak nějak. Zajímalo by mě, jestli to má souvislost. No, zase dívejte se na tu krásnou grafiku. Já vím, že ono to teďka už jako... Po tom renderu to tak nevypadá, ale... Fakt to vypadá skvěle. Já jsem Mako. A to je Pako. Tohle bylo na E3, pokud se dobře pamatuju. Granát! Ty si píš. Ho? Ty čurá slovo. Omega, to mě sere, já se... Můžete ho někdo zabít? Ok, on je vedle mě. Kolem mě je 6 nebo 7 spolubojovníků. Ani jeden není schopný ho zastřelit. Ty vole! To mi neříkejte, že oni neumí udělat skurvenou umělou inteligenci, která umí něco trefit. Kurva už. Ah, už jsem v klidu. Zase se ví. Ještě do prdele, vole. Nekecej, všimli jsme si. Tak kde jsou ty časy, kdy vám neukazovala blbá značka, kde máte kolem sebe granát? Nemuseli se ve skutečnosti skutečně dávat pozor. Kde jsou ty časy, já se ptám proč, tyjo. Nekecej. Ach jo. Začíná mi to chybět, tyhle hry. Kde jste neměli obnovitelné... Uuu.
Jo no, hezky. Je prdítko, ty vole. Dochrém granát. Kde váš spolubojovník? Ale já bych se vrátil k tomu, co jsi říkal. Kde váš spolubojovník nebyl úplně tupej klon? No, oni už moc jako kloni nevypadají, no. Kde nepřátelé nebyli tupí idioti? Wow. Kde vám blbá kontrolka neukazovala? Bacha, máš vedle sebe granát, vole! Kde každá střílečka, no, byla lineární, ale nebyla to 3hodinová Russian gun. Kurva, nikdo netrefíte, nebo co do prdele, to jste speciální jednotka, ty vole. Čeho, vole, postižená maximálně. Tak jo, no. Jeden. Tady je druhý. Mimochodem nezněla ta má zbraň předtím jinak. Kurva, tak ho někdo... Ty vole, dívejte se na to. To je komedie, ty vole. Dej mi náboje, kurva. Pojď sem, stůj. Díky. Ach jo. Breach. Ale Tiger 12. Proč to zastřelil, ty idiote? No, proč to střelil spíš? Jsem bloklej. Oh. Teďka přiletí vrtulník, pokud se dobře pamatuju. A prosím vás, ať vás nesestřelí během 5 sekund. Jo, už je to tu. OK, let's do this. Já jsem to přehnal s tou střelbou. Kde jsou ty časy, kdy vám neukazovali nepřátelé blbou červenou tečkou, ty jo? Když jste si nepřipadali jako úplný idiot. Ne. Kde jsou ty časy, kdy kampaň nebyla 3 hodiny dlouhá a během toho proběhlo asi 1000 výbuchů? Padlo miliarda nepřátel. A nevím, co všechno další. Boom. Jediný, co jde k dobrýmu, je grafika, no. To je jediný pozitivum, grafika. I když na té samozřejmě nezáleží, když zmíním, že mám rád armu, že jo. I když na druhou stranu je pravda, že Arma 3 má docela dost. Kam ten frajer sprintuje? Že Arma 3 jde v tomhle směru docela dopředu, že ta vypadá fakt skvěle. Bata. OK. Kolik do toho dali zase toho sem textu?
Napichovaný jsem Texem zase. Go in and get those hostages. They're dead if we don't move now. From this point on, I have control of this. Okay. Jo, jsem Američan, tak to tady všechno rozhodnu. Klasika. We're going after the hostages. And then two of your best men with us. Ikau, Atukau. Zumamaka Yukamala. We're going left. Take your team to the right. We'll link up inside. Understood? Get moving. Tak jde. Kde jsou ty časy, kdy vám hra snem ukazovala follow nad každým, abyste věděli, co máte dělat, protože jste takový tupci, nebo už tak jste otupělí, že prostě nevíte, co máte dělat, jo. Už asi stárnu, fakt že jo. Jsem moc starý. Ve chvíli, co si pamatujete doby, kdy jste Call of Duty považovali za nejlepší střílečku ever, což se týká prvního dílu. Což ještě doteď považuji za nejlepší hru, co jsem z hlediska střílečky, co jsem kdy hrál, myslím takových těch trošku lineárnějších z druhé světové války. Tak už asi jsem fakt starý. Nepořezal by se, vole. Tohle je podezřelý. Ale od té doby, co vyšlo Modern Warfare 2, tak je to strašná sračka. Vím, že teď asi dostanu spoustu hejtu, ale nedá se... Je to prostě můj názor. Zase se... Dívejte se... Ty vole, já se ještě netrefím. Nikoho nevidím, ale... Jo, vidím. A to asi nepřežiju. Auč. Jak nic, to bylo na efekt. Rip current. Jo, no, on to přežil. A teď se z té vody zvednou a budou z nich zombíci. Vůbec bych se nedivil. Granát! Surprise, motherfucker! Ne, to říkám moc často, sorry. Já ani nevím, jak jsem na to přišel. Mimochodem, ta lokace je fakt takhle tmavá, já si nedělám prdel s tím videem. Já jsem to speciálně nestmavoval. A... To byly 2 metry, jo. OK, whatever. Knock, knock. Ty vole, kulomet. Já to udělám jednodušej. Hotovo. To pak se ne... Já mu dám hlavu tomu frajerovi u kulometu a pak se netrefím. Kam běžel? Granát mimochodem, kluci.